Tady já jsem uměl dalšího, nebo vlastně druhého dílu z téhle hry, protože jsem si to před chvilkou omylem. Tím myslím omylem vyplo, protože jsem měl nedostatečného místa. A to už mám vydaný teďkonc. Teď se mi to tam načítá a my jdeme teda na to. Takže tuto hru doufám, že jste ji sledovali. Jmenuje se to Milovnice koní Funerace 3D, první část. Ne, mě to trefilo, teď se mi to nějak nevede. Ne, vnutuk. Ne, mě to fakt trefilo, ne. To mi nedělejte, ne. Já možná budu první. Mě to trefí. Tohle tři jsou jistý, tohle taky, tohle ne. Už jsem zase chcípla, no to je jasný, že jo. Milím se koně vždycky chcípnem. Co říkám, milím se koně vždycky chcípnem. Ne! Ale no tak. Ne! On je v cíli, to mi nedělejte lidi. Takže tato třetí není jistá. Jo. Tato je jistá, tato taky. Ne, mě to fakt trefilo. Ne, mě to trefilo. Aha. Tak super, no. Já natáčím, pardon lidi, to je můj bratr. Fakt, víte co? Zum. Jo, super, dělal jsem to. Neříkajte mi, že to dělám znova! Prohraju! Je, zase mě to trefilo. Vy. To je jistá, tato ne. Hop, tak šup, no dělejte. Jo, už se skrčila. Jistý obě dvě, no tak tohle to fakt není jistý. Protože to prohraju. No, dobře. Tak, jdeme. Tak, kou. Tady dáme. Jo, yes. Jsem tady. Super. Next. Doufám, že nebudu dělat tu stejnou mapu. Houf. Ne. Ne, prostě. Ne. Já jsem díra tenka. Jsem tenou. Jo. Co tady? Aha. Budu se řídit na vás, no. Jo, to se stalo. Aha, jo, aha, chápu, já tady nemám šeplcha, tak mám jí. Ne, já to nechcípl, okay, vezmem to takhle prostě, když mi to vezmem takhle jako profesionál, ne. Tak, takhle to vezmem, tak, pocha, ne! Tak nic, chcípe.
plocha. Ne, tam vždycky chcípnu. Plocha. Tady chcípnu, tak pozor. Plocha. Jo, dobře, já. Když se teď prohraju. Yes! Sakra, jsou u síle, tak to rychle musím. Dělej, Míšo, dělej, mi on se koní. Dělej, jo, mami. Kde jsi včera bol? Jsi zase božatý. Víte, já jsem nakonec blázen z TikToku, jak známo. Že jo, TikTok, no to víte. Kde jsi včera bol? Jsi zase božatý. Dělej. Ale mě se bugalo. To fakt dobrý už. Tak jsem první, někdo známo, Míša. Tady vždycky dohoní, jsem taková profesionálka. Okej. Okay. Já nikdy na nějaký mapě, nevím, co mám dělat. Proč si já jsem na tyhle blbý mapě? Jsem vyhrála, to si nezasloužím. Ty nějaký dobrý, ne, ty vole. Nějaký do... Brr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 r
Wafle. Taky bych si dala. Už zase. Tak. Teď mi to nejde. Jo, dobře. Wafle. Ne. On je skoro u cíle, lidi. On je skoro u cíle. On je v cíle. Tak. Lidi, už žádný díl nebude, pokud se mi to vypne. Tak. Pokud se mi to vypne nějakým, že nemám tak kolik místa, tak už netočím nic, jo. Tak se potom, tak potom se mě neptejte do komentářů na otázky, jestli natočím další video z toho, jo. Tak už nenatočím. Bohužel, takže už to dělat nebudu. Leon. Ježiši, proč musíme hrát tři? Víte, lidi, jak já to nenávidím. To mi jako musí fakt dělat. Hele lidi, já jsem profesionál. Ne jako úplně profesionál. K tomu bylo začnu mlátit. Tak. Dí, milovnice koní. To zmákneš. Dí. Kde jsem včera byl? Jsi zase nebořen. A kde jme? Dělej, musíš je dohnat. Uíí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 í Jdeme. Mám zmáklý, to je lehký. Ok, tak nic. Že, ale oni lidi, on nezvládnou ani to první. A blbý je, že on vás to tam prostě trefí. Vždycky vás to tam trefí do kebule. Myslím, že je právě, že na tom správném místě, a vy jste prostě... Teď jsme zase bugne. Jo, bugne. Ano, dobrý. Super, jsme první. Ale budu dělat znova, hádám. Dobře. Ano, dělám to znovu. Okay, tak. Tak děláme to znovu, samozřejmě. Jak známo, že jo? Jdeme. Šup. Jdeme. Tak, pěkně. Tak, rychle, ano. Je to správně. Tak nic, no. Tak dobře. Teď jenom tohleto překonat. A už jsme v cíli. Už jsme v cíli potom. Pohoda. Ne, tak nic, pohoda není. Kde jsi včera byl? Jsi zase pořádý. Ne, mě to trefilo, lidi. Počkej, mě to netrefilo, ale... Ok, máme to. A jsme v cíli, chodí. Dobře, já. Teď jdeme zase na jednu mapku. Doufám, že nebudeme 4. Nebo se jdu zabít, jak známo. No, dobrý. Máme
máme štěstí, nebo bych je normálně... Ne, já, týpa, je. To jsem ale nešikal. Ne! Já fakt, lidi, já fakt cípla, jo. To si děláte srandu, to nejde. Hrozně to je hrozně blízko. Jo. Mě to trefilo. Jo. Jo, mě to trefilo. Ne! Jo. Jak tož mě to pořád trefává, to není možný, to druhý. Druhý nejde, nejde. Jdeme! Ne! Ty kladiva prostě pepnou do pepky. Oni vás prostě pepnou. Ty vaši kebule. Dum. Ne, mě to fakt... Ne, ona u cíle. Ten zelenáč je u cíle. Ale hádám, že se nám nedostane, doufám. Žeš ty kladivo, debil. Můj se v cíle. Proč mi ty kladiva nejdou? To je strašný. Z druhý červená nosí smůlu. Kde jsi včera byl? Jsi zase pořadý. Jdeme. Yes. Ne, mě to prostě peplo. Ty moje kebule, nebo ty moje makovičky, pakovičky. Jdeme zrychluj, jdeme. Yes. Ale to budu muset udělat, bohužel. Ne. Poslední úroveň. Doufám, poslední úroveň. Mě to zase trefí do té mojej pepule. No, aspoň se mi tam rozsvítí. Lidi, aspoň se mi tam rozsvítí. A dobrý, tak nerozsvítí, no, protože mě to tam nepepne. Jako... Jdeme, ať nás to nepepne. Jdeme, ať nás to nepepne. A jo, yes. Jsme tady. Nepepne jsme. What the fuck? Alex, ori, nevím, chtěl jsem říct. Lidi. To nezvládnu, lidi, já to neumím. Mě to peplo do té moje kebule. Takže lidi, já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být vše. A já vám hrozně děkuji, že jste se dívali, pokud jste dokoukali, tak vám moc děkuji. A uvidíme se v dalších videích. Dávejte samozřejmě lajky, komenty, odbírejte a čau. A nezapomeňte kliknout na zvoneček. A lajkujte vás to 6. Čau.